Ahoj, je mi 650 a jsem bipolárník, čili mám bipolární afektivní poruchu. A všem, ke kterým se to tady tohleto video dostane, tak poprosím do komentářů, ptejte se mě na co chcete. Já v této chvíli, abych vykládal od začátku vlastně svého života, od dětství, kdy se to začalo projevovat, teda kdy si myslím já, že se to začalo projevovat. Ale bude lepší, když budete dávat otázky a já budu na ně odpovídat. Doufám, že se to dostane k velkému počtu lidí, tak to prosím nějak sdílejte, ať můžu lidem, kteří něco takového prožívají nebo prožívali, ať jim můžu nějak třeba pomoct. Nevím. Zatím ahoj.